Chápu to teď. Já už jsem ho trošku začala chápat. No. Trošku jo. Kolik ti je? 28. Zásadně názory neměním, to by jsem musela udělat něco za vážného, již tak to jsem ráda. Pche. Anduli, víš, já za to nemůžu. Já to mám u tebe úplně stejně. Minule, jak jsi vysílala, to jsem, myslím, s tím Romisem vysílala. Když 7 zpráv, pak už jsem se nasadala, říkám, už tam nic psát nebudu, ty vole. Jsem byla vytočená akorát. Pojďme lidi, ať je 15. v žebříčku. Když jsem 12. jak 15. Jako myslíš tam celkově, Péťo? Dobře, tak já čekám. Můžeš začít. 28 já myslela, tak 19. Děkuju, Vanes, ty jsi hodná. Děkuju za koblihu, děkuji moc, Tome. Děkuju, byli za 11 růžiček, jste hodný. Vždy, když píšu něco, co by tě mohlo naštvat a je tam smiley, tak je to vždy legrace. Dobře, tak já už to, mě právě minula jsem se divila i u toho Bruna, víš, že tam psal to něco, že šašek a že jsi to myslel jako v dobrý. Tak právě jsem se úplně zarazila, jako proč, nebo to. Prý 19, to jo. Začíná ten Petr, ty vole. Děkuju za růžičku, lidi, děkuju Tome, děkuji za 2 růžičky. Jo, aha, za 9 růžiček. A už padají blokace, už to tam lítá, už to vidím. Díky moc svým pilným moderátorům. Jo, vy jste hodní. Děkuju moc za 2 pandičky. Já jsem chudobný, takže nemůžu podporovat. Hele, podporuješ už jenom tím, že tady seš, že píšeš a že třeba klikáš na lajky aspoň, tak tím podporuješ jako obrovsky. To úplně jako stačí. Děkuji moc. Co tady zase dělá ten Pepino? Pepino, neměl jít náhodou do práce? SSOS, to potřebuju já, to budu volat v neděli do půlnoci, SSOS. Vždy si všimni smajlíku, vyjadřuju tím výraz. Dobře, dobře. Pokračuji a budu tě tlumit. Já si myslím, že Andulí Peťu by nezastavilo ani tlumení. Já mu pak odepíšu na Instagramu, odepíšem, já mu zase dám na den z obrázku a bude to stačit. Čeho komplimenty solo bellissimo questy oči. Typuju, že to je něco s očima. Ahoj, komplimenty jsou krásné, tyto oči. Gracias, Gustav. Zkusíme to na Cersei. Chápu, že to myslíš legraci, já jdu pryč, nejde pryč. Já vím, že nejde pryč. Péťo, kam by si šel, prosím tě? Spát se ti stejně nechce. Teď nebude třeba 3 minuty psát, pak zase něco napíše. Já už mám to kouklýho. On určitě chce, abyste měli práci vy moderátoři. Ne, on se dělá strandu takovouhle. On se myslí, že mi tím pomáhá totiž. Pozrím se, ty vole. Proč to nevypne, ten Pavel Vos? Proč to nevypne? Ty dva přede mnou už nevysílají, což je dobrý. A za mnou teď taky nikdo nevysílá, což je tak... Jo, vysílá, vysílá ta Turkyně, nebo kdo to je. Jak vždycky s ní dám jeden duál, neřeknu se ani slova a už to pak vypne. Děkuji moc za srdíčko, děkuji moc. Já nechci nic, já chci, abyste šli všichni pryč, si tady být sám. Petě, jsi troška autista? Děkuji moc, Tome, děkuji moc za růžičku. Ráno, když jsem měl do práce, tak se mi nechtělo, pak jsem si řekl, že se třeba připojíš a hned mi bylo líp, ježíš mý, ale to je krásný, děkuju, to mě moc těší. Jsem to dlouho nebyl a jak vidím, tak se prakticky nic nezměnilo, až na počet moderátorů. Musela jsem to posilnit tým. No to je takový zvláštní člověk se zvláštním stylem humoru, to je no, to je. Ty vole, zase tak krásná mladá holka, děkuji moc, děkuji si, hotek plot. Tvoje máma šuká fyziho. Řekl Riderka, 12 years old. Ahoj krásko, ahoj. Je, ale to jsou některé ty hlášky, jsou tak jako strašně random. Že to je tak trefný, až mi to přijde vtipný.
Děkuji moc, moderátoři, že mi to blokujete, že nemusím já, jste hodný. Nenadávej mi, já nejsem tak vážný jako ví. A teď nikdo nenadává. Tak co dělat, co ti je? Vítaj, sličiňotko, co to znamená? Ahoj Češka, ahoj. Hlavně si z toho nic, tak jsi blázen mýval, já se z toho vůbec nic nedělám, tady z těch věcí. To jako, znáš Fizyho? Takže mu jí to bylo 12 let, no právě že znám, proto jsem řekla ten věk, protože na to asi nikdo jako starší nekouká. Tam jde říkat, že jsem zvláštní. Ale Péťo, zvláštní není znamená špatný. Já třeba jsem taky zvláštní člověk, ale jakože bomba. Kdo ti nadává? No tady si přesně, tady si Péťo nenadáváme, víš? My jsme tady sluníčkáři úplný. Slamek, děkuji ti moc za 4 růže, děkuji moc. Ještě bardzo ladná kobitka. Yes. Zvláštní lidi bývají žádaní, no přesně, já jsem třeba ráda zvláštní. Jseš krásná ta žena, jo, díky moc. Já jsem třeba úplně magor a jinak jsem hodný a svatý, jak by byla sama. Tak to asi tolik svatá nejsem, ale... Hej, vám furt bude hrotit. Hele, poslouchejte, Aďa je volná na duel, pošlo vám.